Přihlásil jsem se, protože jsem chtěl vyzkoušet něco nového a vyzkoušet si, jaké je to náročné dělat v nějakém časovém stresu. Očekávání to splnilo určitě. Je tam první místo, takže splnilo to účel určitě 100%. A jsem rád, že to vyšlo. Určitě tam rozhodovala chuť, jak to bylo vychucené a ten nácvik, který tomu předcházel. Trénovali jsme docela často, porotě chutnalo, tak jsem spokojený. Připravil jsem tuňákový štrudlu, který je plněný tuňákem peperoncino. Je tam dyně Hokkaido, špenát, mata a koriander, ježervé s černou češkou beluga, k tomu je avokádová espuma, meště salátek z polníčku, čiré rajčátka a tečočky. Je to obrovská zkušenost a nebojte se a běžte do toho.